To je poslední svátost, která každého zachrání. Tak teď, co volá se k bližnímu? Co tak volá se k bližnímu říct? Je to pěkné, nebo není to pěkné, nebo jak to udělat, tedy jak to praktikovat? No tak řecky se řekne soucit elmozina, almužna. No tak především to bylo, že vždycky dávají, tak když máš peníze, tak dej tomu, kdo nemá a tak dále. To bylo vždycky to první, dávat almužnu. Dneska almužna, to znamená nějaká taková maličkost. Tenkrát jsem myslel, že skutečně se musí pomáhat. Člověk je povinen vždycky pomáhat druhému, když tedy má něco, co a tak dále. Když vidí, a ten soucit, vlastně když někdo má soucit s druhým, to už vyjadřuje, že proč bych plakal na druhým, co ti po něm. No mě to bolí, to znamená dokazuje, že se s ním jedno. Protože mě může bolet jenom to, co je moje. A když mě bolí to, co mu je druhý, to znamená, že jsme zajedno. To už je důkaz lásky, tedy soucit. No, v klášteřích tam se říkalo, se musí dělat almužna duchovní. A jak se dělá ta duchovní almužna? No to říkali, no podívej se, když má nějaké chyby, nikdo mu to neřekne. Ale v klášteře tam má být tolik upřímnosti, že mu to každý řekne. Ne? No tak to se dělávalo v noviciátech a tak dále, v kapitulích, že si klekl a řekl, prosím o duchovní almužnu. Oni řekli, no jo, on vždycky strká nos tam, kde nemá, ne? On tedy a tak dále, a on tedy, a on říká, zaplať pánbu za duchovní almužnu. No je to pěkné, víte, je to pěkné, ale když by se to dělalo moc, to víte, k čemu by to vedlo, že by potom každý těch duchovních almužen, každá bába je schopna vám to vypočítat. Ono prý je to vzácné, svatý Jan Chryzostom říká, když se chceš napravit, buď to si najdi dobrýho přítele, který je ochoten ti říct tvoje chyby, a nebo si udělej nějakého nepřítele a on ti to všechno vycinká zadarmo. No dobře, tak to je sice hezká věc, no ale samozřejmě, že by to tedy, k čemu by to vedlo. Tak proto velice brzo pochopili, že velikánský skutek lásky, když se člověk snaží myslet dobře o druhých. Protože taková atmosféra vždycky, podívej se ona, a tak dále, a tak dále, ne. Tedy naučit se vykládat v dobrém, co se dá vyložit v dobrým. Jak se to dá, tak se to dá. To záleží na tom, jak to kdo umí. Samozřejmě nesmíme být moc naivní, ne? Nebo jak tomu novicovi řekli, že ty musíš vyložit všecko v dobrým, ne? A on šel do nějaké světnice, kde právě někdo odjel a to umyvadlo bylo tak špinavý, že se to tedy, no tak abych si to vyložil dobrým, tak si, on si to právě asi dneska chtěl umýt, ale už odjel. No tak je to pěkné, je to pěkné, když si to tak dobrým vyloží. Já bych vám pověděl jeden skutečný případ ze světa. Tak já jsem chodil tam na ten ústav, jak učím, ale nebydl jsem tam, ne? A pak tam měl světnicu, tak vždycky jenom přiběhl a byl jsem tam a zase, že z toho jsem nikdy neutíral v okna. No, budeš vždycky přijdu a tak dále. No a když jsem se z té světnice stěhoval, tak to bral po mně nějaký Francouz a povedal, že to okno je tak špinavý, že přesto není ani vidět. A já povedal, no to není moje vina, já už se to tak před 8 lety našel. Tak se si to vyložil dobrým, že zase ne. No tak jo, ale tedy ta snaha myslet dobře, ta velice ulehčuje. Petr Křička napsal tu pěknou básničku Jednička lomena jednou, ne? A tam říká, že měli starého učitele a ten starý pan učitel vždycky hrozně rád dával jenom jednička, známka tedy, za pravopis a potom jednička za úpravu. No a říká, jednou jsem přinesl úkol a byl tam rudý moře, sami i popletený, hrubka za hrubkou a tak dál, dvojplošníky a červený. A škrabanice, ne, škrabanice taková hrozná, ne. A tenhle učitel na tím kroutil hlavou, kejval, no. Ale pak nakonec napsal jednička lomena jednou do závorky až na ty pravopisné chyby.
a říká křička, jak by ten svět byl krásný, kdybychom jeden o druhém mysleli vždycky jednička lomena jednou, až na ty pravopisné chyby. Ne. No dobře, člověk nesmí být naivní, co je chyba, to vidíme a všecko, ale je to, oč se máme skutečně snažit, je to skutečně skutek lásky, pokusit se vyložit v dobrým něco. A když se to dá vyložit v dobrým, tak ano. Nebo aspoň najít tedy. A když se to nedá, no tak pak přichází ta trpělivost. No a ta trpělivost je pochopitelně velice důkladná cnost křesťanská, poněvadž to se musí někdy člověk kousat do všech prstů, že aby to tedy píšu a mám dojem ještě to dokončit a ještě to musím dokončit a někdo klepe. Ach bože, ne, ach bože, no tak dále. Zrovna ten, který neumí skončit, ne. No tak si přispendlím úsměv, aby mě nespadla polná. Jaké štěstí, že se přišel, posaďte se. No tož já. Na chvilku to jde, ne, ale pak už se musí říct, promiňte se, taky člověk smrtelný a mohlo by se něco přihodit. Ne, no tož ano, musí být člověk taky upřímný a tedy vždycky, ale trpělivost je pochopitelně velká cnost. A to víte, že v rodině a v každém soužití je velice potřebná. Proč? Já vždycky říkám, když jsou dvě linky nestejné daleko, tak nevidíme rozdíl. A čím víc se blíží, tím vidíme, ale když už je to u sebe, tak maličičký rozdíl se pozná, že? A tak je to v soužití. Čím blíž jsou lidé u sebe, tím vidí ty rozdíly, a když vidí ty rozdíly, tak to tedy trošičku tedy začíná haprovat. No tam nezbývá než trpělivost, ne? Tam nezbývá nic jiného než tedy ta trpělivost. A ta je potřebná, víte, v soužití, kde jsou ty osoby velice duchovní. Byly tam založeny jedny sestřičky v Římě a já jsem tam měl přijít, se podívat, jak to jde, nebo cosi, a kardinál Kusa, který mě tam poslal, to byl Arab, ne, ale chytrý samozřejmě, velice zbojel, chytrý Arab, ne, tak se mě poslal tamta, co aby se to tam, jak to, co to, jak dělají, a tak a jak to jde. No já povím, myslím, že to jde dobře, no jsou tam potíže. On byl, prosím vás, dokud si nevyškravou oči ženský, tak to už je pohražte za svatý, poněvadž když jsou tak vedle sebe, že? Když jsou tak vedle sebe, to je skutečně potřeba velké trpělivosti, že? Veliké trpělivosti, svatost, nesvatost, to se musí umět tedy. A manželství taky, ne? To musí být maloplatné a v soužití a všude ta trpělivost ta je, ale je to láska, kterou pánu odměňuje. A když chcete, tak ještě skončím jedním příkladkem, poněvadž potom máme už jenom to příkladkem, tak je v ruském kalendáři byzantským, má svatý Mikuláš dva svátky do roka, jenom úmrtí a po přenesení v ostatku, a svatý Kasián mučedník jenom jednou za 4 leta, 29. února. Ne? A to je samozřejmě nespravedlivý liturgicky. No tak ta lidová zbožnost chtěla tedy nějak ospravedlnit tu nespravedlivost liturgickou a byla vymyšlená tahle legenda, že ti dva svatí šli na cestě po Rusku. Tam se uctívá vždycky moc svatý Mikuláš a sedláci říkali, až pánu bude starý, on bude vládnout světem, tak si to si... No tak ten svatý Mikuláš s tím Kasiánem šli a cesty tam byly vody, jak živa špatné, neblátivé, a sedlák, mužik se skládama spadl do blata a nemohl vjet a klel jak pohan. A ty zbožné uši zvyklé na andělské zpěvy z neby, když slyšeli takovýhle klení, no, tak z toho byli celý bez sebe. Svatý Kasián šel a přísně ho napomenul. Člověče, jestli budeš takhle pokračovat, pamatuj si, přijdeš do pekla. A on klel ještě víc. No tak ten svatý Mikuláš konec konců šel, chytl za kolo vzadu a pojač nebešťané mají sílu, no tak to vyjelo z bahna ven a sedlák přestal klet. No teď se vrátili do ráje a svatý Petr se dívá a vidí, že ty krásné bílé šaty jsou celý od blata. Tak co s to udělal? No a pojač se nesmíl hát v nebi, no tak se přiznal ze vším. A svatý Petr pokývá hlavou a povídá, tak dostaneš dva svátky v roce a svatý Kasián jenom za 4 leta.
Protože pomáhat blížímu to musíme často vynadat, mu to stačí jednou za 4 leta. No tak, jestli mě chcete vynadat, tak se vrátím za 4 leta na hostinavý taky.